Počkejte ještě. To chce nohy nahoru. Už to čím? Když tady mám tady ten záznam? Asi jo. No, to je. A držíte ruku nahoře, to je. Že to bude tak. Pohodě, dej. Ale, Emile, že jsme jde to. Neměla to se děje. A masáž srdce, ne? Masáž srdce bychom taky měli udělat. Asi uklidni. Co děláte? No tak nějak to zdravotní potřebujeme sehnat nějaký dopravní prostředek, jak říkám dopravní. A dopravní prostředek nepotřebujeme, to dojde, ne? Potřebujeme dopravní prostředek. Prostě to bude pak. To bude pak. Prostě dopravní prostředek. Ne, to dojde. Prostě vezmeme za nohu a utáhneme. Dobře, taky za nohu. Dobrý, dělej to dojde. Co se děje? To bude, ale to nic není, to prostě musíš stát, to se rozchodí. No, co se děje? Klidni se, fakt to bude dobrý, věř mi. Nebo epilepsie, to je možná epilepsie. To vyjde, epilepsie. To nic jiného nebude. Já bych ji vzala za ty nohy a otahla někam. Co myslíš? Vezmem, otahnem. To bude dobrý, to si musí rozchodit. Ale prosím tě, skácela se omdlela, ne? Nebo kdyby omdlela, tak tady jdeme. Prosím tě. Co je? Klínek! Vidíš to, šáhnu jí na hlavu, bolí hlava. A noha! Tak má třeba otřes mozku. To bude ono, otřes mozku, tak za ruce, ne za nohy. Co to je? Mamo! Solitě, noha! Noha! Všechno! Máte někdo šátek? Máte někdo šátek? Ta druhá! Máte někdo šátek? Máš na krku šátek, tak jo. Na krku. Ne, lidi se proč? Já teda nevím, na co to chce, ale... Na co asi na to dřevo? A ty se uklidí. Prosím tě, to nepotřebuje. Nepotřebuješ šátek. Prosím tě, nesmíkej tady. A proč to děláte? Jaškovi oči. Dobře, šátek, to je pozdro. Houby, to je úplně zbytečný. Proč to děláš? Prostě nejde. Tenko, chápeš to? To myslíš špatně. Že netřej jsem si A co pak bude? Protože jí bolí noha. A já jsem si tak si valíčko, si to jí pomůže, prosím. Jo, nepomůže. A takhle se to nedělá. Takhle se to nedělá, musíš to dát z druhé strany. Z druhé strany se když už tam chceš dávat klacek, musíš z druhé strany. Jak to na mě? Klacek vždycky z vnitřní strany. To bude mokrý. Takhle se jí to koleno stejně vohne. Ježkovi oči, kdo tohle to kdy viděl, no to je úplně nemožný tohle. Prosím tě, děláš si někdy nějakou zdravotní akci? Ne? No to je vytěčené, takhle to nemůžeš. A moc jí to utakuješ, prosím tě. Musíš si to zavázat dole, ne nahoře. Jo, ne. To je děsný. Teď ji musíme dopravit někam. Takhle to slyšovat. No říkám, takhle jdeme, otáhneme. No tak já teď ji musíme nějak dopravit. Taky zkusíme to. Ne, prosím, nepostavujte mě, to bolí. Jo, teď ji pomůžeme nějak jako dopravní prostředek, jo? Třeba děláme takový to z těch rukou. Ne, já se no. To je hrozný. To se rozejde. Musíš chodit. Já bych ještě jako pomohla třeba. Tak. Ještě No, něco tě na to bolí. trošku velká, ale to je jedno. Na zadek dostaneš. Takhle to nepůjde. Já to říkám, smíkem. Hele, vy dvě ještě, kdybyste jí třeba jako pomohli nějak, jo, za nohy nebo něco takového. Tak jo, víme, co za nohy. No, tak se
chceš si dechnout? Jsi prdá. Může. Nebo já ji vezmu ze zadu pod rukama a vy ji bafnete za nohy. No, teď to říkám celou dobu. Jo, ty Já myslela jinak. jako přímo to sedátko, ale Já bych ji tam pustila do toho sněhu. Pak bychom jí mohli mít za ty ruce. Vidíš to, stejně to já se na nic jste. Kádi, pojď mi, vezmem za nohy. Jo. No a když je omlela, tak jí bafnem za ty nohy a odsuneme. Zvednem ty nohy, ne? Snad. Co budeme dělat? Musíme něco udělat! Neměl by pacient spolupracovat? Že jo? Taky si myslím. Jenže ona... Vidíš? Musíme to nosit, Musíme jo? nějak dopravit prostě. Dobře, ode nás krásně spravit. Na to nepají, na to! Jaký mokrej. Co děláš, že ti to bolí? Nebolí. To říkám celou dobu, že když je něco z neho, žádný dřevo na to je úplně. Kde jste to viděli, prosím vás, jako to. Tak dáme Doktoři dávají sádru, máme sádru, nemáme taky tak dávat dáme nemusíme. dlahu. Prostě dlahu, to je Já ti dám lahu, no právě. Tak jdeme, pojďte. No, nezvedej se. To máš blbý. Ne, zanůne. A kam ji už na přepravit? Já vůbec nic nevím. Takhle to nepůjde. Já musím se konec. Zabiju. Můžeš, no to je zajímavý teda. A dobrý, že jste mi ošetřovali jen tu nohu.